Spinnin' TV. Čus lidi, já vás vítám u dalšího třetího videa. A dneska si ukážeme, jak si nastavit mikrofon, nebo mikrofon jakoby, když při natáčení vás lidi málo slyší. Což mně se stalo v prvním videu. Jdeme tady, koukejte se na myš, jo. Jdeme tady. Tady máte to speakers. Ne, takhle na to klikat nebudete. A budete dát v pravej zařízení pro záznam. Tady na tohle kliknete dvakrát. A tady máte obecné, poslouchat úrovně, doplňky. Ale já chci jenom úrovně. Dáme úrovně a tady v tohleto všechno dáte na max. Někdy jste mě možná trošku špatně slyšeli. Ono to ovlivňuje i tady zasílání mikrofonu. Úplně všechno na max. To je všechno, co můžeme udělat. Tak vás všichni budou slyšet, jo. A tady máte to doplňky potlačení šumu, ale ta mám zaškrtlý okamžitý režim. Což ještě asi nevím, co znamená, ale nevím. A to potlačení šumu jakože vám to málo šumí. No, to je jedině, ale to je jedno. Eliminace akustické ozvěny, to je jako, že máte ozvěnu, když voláte třeba na Skype a máte ozvěnu jak něco, tak tomu to brání. No a to je všechno. Jo, ještě upřesnit. Kanál 2, jenže já tady mám 2,16 bajtů z tohohle. A to je všechno, že? Nevím, jestli to nastavte, jak chcete, nebo jak to tam budete mít nastavený, ale já mám tu základní. Já ještě nevím, že jsem to jak neprozkoumal, co to jako znamená. Já teď jednou. Ano, to je zatím všechno. A u dalšího videa vám ukážu, jak mi vypadlo. U dalšího videa vám ukážu, jak dát hacky nebo stáhnout si hack do Need for Speedu. No, z Tantidu, kdyby náhodou.